Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa a opět vás vítám v mém odpadkovém koši, protože mám toho tady strašně moc, mám tady zase takhle úplně plnou tašku z Alberta, takže hnedka se na to vrhám. Zase opět tady spousta vypotřebovaných produktů a taková série mini recenzí v tomhle videu. Tak první věc, kterou táhnu, tak je I Love Lemon Sorbet Bath and Shower Cream, což byla tedy pěna do koupele, která byla naprosto super, strašně krásně voněla. A vonělo to jako citronový koláč a tyhle ty I Love pěny, já už jsem vám ji ukazovala několikrát i různý jiný a musím říct, že jsou super, takže určitě doporučuji, mají v Douglasu. Tak, další věc, kterou tady mám, Rexona Woman Long Lasting Protection Oxygen. Tak to je tady deodorant od Rexony, já používám strašně ráda deodoranty Rexona, takže tenhle ten opět zase byl taky skvělej, už tam mám další, kupuju si je pořád dokola. Tak, co tady máme dál? Micelární vodu Mixa, Sensitive Skin Expert. Hypoalergenní, paraben, alkohol free. Musím říct, že tahleta micelárka byla super, odlečovala hezky, ale nebylo to úplně jako na oči. Myslím si, že na ty oči, na ten oční make-up je potřeba ten dvoufázek, aby člověk to jako moc netahal. Takže já to radši používám spíš jako na pleť a na to byla úplně skvělá, byla opravdu strašně příjemná, nedráždivá, nevysušovala, takže určitě pořídila bych si klidně znova. Co tady máme dále? Máme tady vlasová maska s keratinem od firmy Bione. Tohle bylo docela hodně takový tekutý, takže mi nepřišlo, že by to nějak hodně hydratovalo, ale já mám věci od Bione na vlasy strašně ráda, takže i přesto, že to nebylo tak hutný a vyživující, tak bych se to koupila znova, protože je pravda, že ty vlasy potom byly takový hezky pevný a nadejchaný a že nebyly takový upláclý, že prostě bylo vidět, že to je, že to neuplácává jak ty silikony, takže to se mi docela líbilo. Tak potom tady máme Sally Hansen Salon Gel Polish Acetone Remover, což je tady odstraňovač umělejch nehtů, tedy gelovejch, nebo ne gelovejch, ale gel laků, takže to jsem vypotřebovala další, používám pořád dokola, je skvělej. Tak, co tady máme dále a to je Balea Deo Spray Sensitive, což je tady deodorant, takovýhle od Balei. Já jako musím říct, že mám radši tu Rexonu, že sice si kupuju Baleu tak nějak jako na doma, protože je levnější, mě stojí, já nevím, jestli 30 korun nebo 28 nebo prostě tak nějak, takže to je fakt jako za pár kaček, ale není to, prostě nefunguje to tak dobře jako Rexona. Tak, máme tady dvoufázový oční a pleťový regenerační odličovač s olivovým olejem a pantenolem od firmy Bione opět. A ten byl skvělej, ten byl fakt skvělej, ten bych si pořídila klidně znova, protože právě já ty dvoufázový odličovače mám hrozně ráda, teď tam mám nějaký s tím světlíkem, ale tohle určitě se kupuju pořád dokola, takže jestli chcete něco opravdu přírodního na odličování, neštípe to v očích, hezky to odličuje, tak Bione určitě doporučuji. Další věc, kterou tady táhnu, tak je Balea Body Milk Reichhaltige Trockenhaut, což bylo úplně skvělý tělový mlíko od Balea právě, to už jsem říkala. A hodně hutný. Tohle bylo extrémně hutný na opravdu hodně suchou pleť, ale bylo to skvělý, protože skutečně to zvláčnilo jako nic jiného. Opravdu jedno asi z nejvíc vyživujících tělových mlík, který jsem kdy měla. Takže určitě pořídím znova, mám takový pocit, že stojí asi 79 korun, což je super. Takže fakt jako palec nahoru, ale docela dlouho se to vsákává a docela, nebo vsakuje a se potom hodně dlouho takový ulepený, takže se nemůžete hned oblíknout, ale fakt vyživuje to skvěle. Co tady mám? Jo, tak to tady mám, tohle, ale počkejte, já vytáhnu nejdřív tohle. Alverde Kirper Butter Vanille und Mandarine Pflegt Reichhaltig sehr trockene Haut. Máme tady teda takovýhle tělový máslo s mandarinkou a vanilkou od Alverde. Nebylo špatný, byla to limitovaná edice, nebylo vůbec jako špatný, už tam je možná nějaký kousek, tam vidím, že tam ještě je maličko. Ale přišlo mi, že to nevyživuje zase tak dobře, no, nevím, jako přijde mi ta Balea mnohem víc vyživující, takže znova bych se to asi nekoupila. Potom tady mám od Rioru hydratační maska s minerály, to je moje oblíbená maska, už mám takový pocit, že mám taky několikátou, kupuju si ji pořád dokola, je skvělá. Mám sice teďko lepší od Clarins, musím říct, ale tahle ta od Rioru je taky super, stojí něco přes stovku, asi 129 korun, ale určitě bych doporučila.
Potom tady máme Timotej Pure Normal to Greasy Hair. Suchý šampon Timotej, nic moc, znovu bych si to nekoupila, mám teď suchý šampon Batist, který je mnohem lepší, takže tohle byla jenom taková jako znovzecnost, abych to úplně nevyhodila, ale znovu bych se to nekoupila. Tak potom tady máme krém od Nuxe, který byl Rich Lysantant Wrinkle Rich Smoothing Cream. Tak byl to tady protivrázkový krém, který byl hodně hutný na suchou pleť a byl to teda dry to very dry skin dokonce a byl fakt super, úplně super. Já jsem s Nuxe kosmetikou velice spokojená, to, co jsem zatím zkusila pro suchou pleť, tak bylo vážně skvělý, takže určitě tohle bych si pořídila znova. Tak potom tady máme a další konopný balzám Bione, teda Karité za 54 korun, skvělej, pořád dokola se kupuju, v každých vypotřebovancích ho skoro vidíte, krásně hydratuje, působí proti oparům, je super. Tak potom tady máme Ebelin Pinsel Reiniger, čistit štěců, ten už mám taky asi čtvrtý, já od té doby, co používám tyhle čističe štětců, to je jazykolám, já mám s tím jazykolámy v těch chvílích, fakt to vypadá, že neumím mluvit. Od té doby, co používám tyhle čističe štětců, tak není vůbec potřeba ty štětce prát, protože oni potom strašně dlouho schnou, jak jsou hustý, takže doporučuji čistič od Ebelin 79 korun v DM-ku, určitě si to pořiďte. Tak co tady máme dál? Capiderm. Capiderm Sensitive Hair, to byl šampon pro citlivé vlasy. Mě to nenadchlo zase až tak úplně, vypotřebovali jsme to teda s Mírou celý, ale jako znova bych se to asi pořídit úplně nemusela. Přišlo mi, že se mi potom strašně rychle mastily vlasy, takže jako nevím, jestli to bylo tím nebo něčím jiným. Tak potom tady máme, to už mi přišlo takový hnusný podně, ještě tam je, ale Bioderma Atoderm a to je teda výživný ochranný čistící krém pro suchou až velmi suchou pokožku, bylo to teda takový mlíko jako do sprchy. Bylo to docela fajn, docela hezky to mylo, ale jako já mám radši jiný sprcháče, takže bylo to dobrý na suchou pleť, ale znova bych se to asi pořád nemusela. Potom tady mám Dermacol Sun SPF 6. Water Resistant Sun Milk, vodě odolné zvláčnící mléko na opalování, bylo super, používala jsem ho tady v našich zeměpisných šířkách občas, když už jsem byla opálená, takže jako za mě pohoda, docela od Dermacolu dobrá věc. Tak další tělový máslo, Body Butter od Sien s kokonatem, to znamená s kokosem, bylo skvělý, má to krásnou krabičku, ještě oni mají to kakaový nebo kakaový boby a tohle bylo vážně skvělý, takže určitě bych doporučila, koupila bych se znova jednoznačně. Kolik to stojí, už nevím, protože jsem ho vypotřebovala asi rok, takže to vůbec jako netuším. Další tady mám Mixa Hand Cream, 30% krém na ruce s glycerínem, byl skvělý, já mám takový pocit, že jsem vám ho ukazovala na hodně suchou pleť už v oblíbencích, mám takový pocit za loňský rok, takže ten byl vážně super, strašně dlouho mi vydržel. Pořídila bych se znova určitě. Matrician Fermete Bioderma, úžasný krém, jeden z mých vůbec nejoblíbenějších, mám tam další, takže rozhodně stálice. Krásně hydratuje, působí proti vrázkám, na oční okolí se dá použít, je skvělej, takže používám pořád dokola. Jestli máte suchou pleť, stárnoucí pleť, tak tohle je pecka, určitě si to pořiďte v lékárně. Tak, potom tady máme vypotřebovaný Oxygen Moisture Dove. Pro tedy šampon, kondicionér a ještě mám pocit, tady mám takhle masku. Bylo to docela překvapivě fajn, nezatěžovalo to vlasy vůbec. A ty vlasy potom byly docela hezky nadejchaný a uhlazený, takže sice obsahuje to silikony, takže znova si to kupovat nebudu, ale musím říct, že to bylo dobrý. Daylong After Sun Repair, mlíko po opalování, skvělý, hutný, hydratační. Pecka, jedno z nejlepších, mlík po opalování, jednoznačně doporučuji Daylong. Perfektní to bylo, vypotřebovala jsem asi dvě. Potom tady mám od Dermacolu, Dermacol Aroma Rituals, rozpustilý citron, sprcháč, volepenej, hrusnej, ale za začátku mi vůbec nevonil, přišlo mi to takový hodně chemický, ono to takový celkem chemický je, ale potom jsem se na to zvykla a už se mi líbil. Takže sice ta mandarinka se mi líbí víc, ale špatný určitě nebyl. Potom tady mám Sien Nail Polish Remover Acetone Free. Skvělý odlakovač z Lidlu. Má to takovou tu pumpičku, která je perfektní, takže jednoznačně kupuju pořád dokola.
perfektní i právě na ty gelakový nechty. Potom tady mám Aroma Rituals mandarinkový sorbet, poznášející sprchový gel. A to je teda taky, jsem říkala, od Dermacol. Mandarinka lepší než citron, určitě bych si pořídila znova, krásně to vonilo, já tuhle řadu Aroma Rituals mám velice ráda. Potom tady mám Nubian 6 s vitaminem E, olej na opalování. Když jsem byla opálená už potom, tak jsem ho používala v našich zeměpisných šířkách. Byl skvělý, já mám Nubian strašně moc ráda. Potom tady mám Alverde Fixirendes spray, fixační spray na make-up od Alverde. Podle mě to moc nefunguje, docela hezky to voní, ale docela výrazně, ale nemám pocit, že by to nějak extra fixovalo make-up, takže znova bych si nepořídila. Potom tady mám ale ovšem masku Macadamia Natural Oil Deep Repair Mask, která byla skvělá. Ona je teda hodně drahá ta maska, ale myslím si, že to je asi vůbec nejlepší maska na vlasy, kterou jsem měla. Ona stojí asi 8 nebo 9 stovek, krásně voní a opravdu je hutná, výživná, hydratuje, ale přitom neuplácne ty vlasy. Úžasná maska, myslím si, že si určitě pořídím znova. Potom tady mám keratinový šampon, tak to bylo k ní masce, tak ten byl skvělej. Šampony od Bioné obecně jsou úžasný, takže tohle byla vážně paráda. Určitě si pořídím znova, už tam mám nějaký taky znova, tenhle byl teda Pantenol arganový olej. Perfektní. Potom tady mám pěnu do koupele Exotische Vanille Cream Ale Bath a to byla teda pěna normálně vanilková, krásně voněla, ne zase moc, jenom taková jemná vůně, dělala docela bohatou pěnu, nevysušovala právě, protože je s olejem, já mám ty pěny s olejem radši. Kupuju si pořád dokola, už jste ji taky viděli určitě ve vypotřebovancích, oblíbencích možná i, takže doporučuju. Tak, už se blížíme ke konci, to jste určitě rádi, já koukám, jak jedu rychle. Bioderma, Fotoderm a Prisuli, mlíko po opalování, skvělý, používám taky pořád dokola už několikátý rok, jednoznačně doporučuju. Teď jsem ho dopotřebovala, tohle jsem měla, ještě mám takový pocit z loňska, ale bylo úplně perfektní, takže za mě jo, pořídím si znova. Další čistič na štětce od Ebelin, skvělej, to už jsem říkala. Tak potom tady máme od Míra Žeja Gel Sport sprchovej gel, který vím, že používal docela hodně rád. Já mám takový pocit, že on se s tím mé snad i vlasy prostě. On má vždycky jednu věc na vlasy i na tělo, takže to používal. Myslím si, že to bylo fajn, já mám Žeju ráda, takže tady mám další věc. Další věc, After Sun Day Long Repair, skvělej, to už jsem říkala, vypotřebovala jsem, jak vidíte, dva. Balea suchej šampon, vůbec nebyl špatný. Z DMK, skutečně za pár korun docela hodně muziky, doporučila bych ho a určitě si ho koupím znova. Odmašťoval, nezanechával úplně hodně toho bílého ve vlasech, takže proč ne? Potom tady mám L'Oreal Matte Morphos make-up, který už se snad vůbec neprodává docela dlouho. Tohle to byl odstín 180, Rosy Scent, byl perfektní, jako já jsem ho měla ráda, ale byl takový docela hodně matující, takže už potom na tu suchou pleť to není úplně velký hit, ale krásně rozostřil všechny pory a linky, takže to se mi na něm líbilo, ten byl skvělej. Řasenka Scandalize Flex, tady ta zelená, vůbec nebyla špatná. Sice měla velký kartáček, ale dělala docela pěkný řasy a musím říct, že je jedna z těch lepších řasenek od Rimmel. Asi bych ji neměla potřebu si pořídit znova, ale rozhodně byla fajn. Tak, potom tady mám BB Cream Dream Fresh od Maybelline, který se mi nezdál vůbec nic moc. Přijde mi, že to moc jako nekraje, nesjednocuje, byl to takový mastný. Člověk se potom lesknul, možná tak na léto trošičku jako hydratace, SPF 30, znova bych si nepořídila, ty azijský BBčka jsou prostě úplně na jiný úrovni. Ježíš, no to nějaký mokrý ta taška. Ultra Lash Lengthening Mascara, a počkejte, od koho to je? Sormé. Značka Sormé. Ježíš, tak tahle ta řasenka byla, já myslím, že hrozná. Ta byla hrozná, to si pamatuju, ta mi teda moc jako nevyhovovala, anebo nevím, jestli to nebyla ta druhá. Jo, počkejte, ne, tak to byla tahle ta Extreme Volumizing Mascara, tak ta byla blbá. Ta byla blbá taky od Sormé a ta vím, že má strašný kartáček, že šíleně slepovala, hrozně byla mokrá. Takže ta se mi nelíbila vůbec, ale tady tahle ta Ultra Lash, tak ta zase asi tak špatná nebyla. Ale vím, že byly hodně takový mokrý, jako ty řasenky, které docela slepovaly.
Potom tady mám Carmex balzám na rty, který už jste určitě viděli u mě a ten je skvělý, úžasně hydratuje. Podle mě jeden z vůbec nejlepších balzámů na rty a tohle je teda Cherry Lip Balm. Tak, potom tady máme od Sinovel Hyaluronic Intensive 3.0 sérum hydratační s kyselinou hyaluronovou, tedy na vrásky. Viděli jste na blogu celou recenzi, bylo super, krásně hydratovalo, pořídila bych si znova, opravdu povedený sérum. Tak, potom tady mám 730 rtěnků od Asteru v takovémhle obalu, to už se vůbec podle mě ani nedělá, takováhle děsná růžovka. Docela vysušovala, ale byla pěkně pigmentovaná, ale už prostě musí odejít do kosmetického nebe, protože už jsem měla strašně dlouho. Pak tady mám nějakou Crystallized Essence řasenku bílou. Já vím, že tahle bílá řasenka vůbec nebyla špatná, protože jiná bílá se nedala sehnat tenkrát a na takový, no a teď jsem tomu zlomila kartáček, na takový ty pokusy prostě to špatný nebylo, docela slepovala, ale prostě bílá řasenka od Essence, co byste čekali, nic zvláštního to nebylo. Potom tady mám Best Lash Extreme Volumizing Mascara od firmy Jordana, která je skvělá. Tahle řasenka stojí pár korun a je úžasná. Já mám takový pocit, že to je oblíbená řasenka i Lauren Curtis. A opravdu vám musím říct, že tahle řasenka je super. Dělá nádherný řasy, jestli stojí 90 korun, koukněte se na Jordana Cosmetics EU. A jestli scháníte opravdu dobrou řasenku, která zahustí, prodlouží a hezky drží a je levná, tak Jordana je skvělá volba, pořídím se znova. Dál tady mám další Matrician Reed od Biodermy, zase opět skvělý krém, už jsem říkala, pořád dokola je používám, takže kdybych to nepoužívala pořád dokola, tak bych vám to samozřejmě, teď úplně kecám. Kdyby mi to nevyhovovalo, tak bych to nepoužívala pořád dokola, takže vidíte jasný důkaz, že ty krémy jsou skvělý. Potom tady mám Special Eye Contour Balm Dry Skin od Clarins, což byl úplně perfektní, hodně hydratační krém na oční okolí. Rozhodně bych si pořídila znova, byl super. No a posledních pár věcí se tady blížím na to, a to tady mám tři tušky. Mám tady tušku na oči Kohl Kajal od, mám takový pocit, že byla od Catrice, a teda to je bílá tuška, ona už mi tak nějak vyschla. A vím, že byla na vodní spodní linku a že mi dráždila oko, že jsem pod ní vždycky trošku brečela, ale skoro jsem ji vypotřebovala. Potom tady mám Super Liner Silky Sim od L'Orealu, který je skvělý, ale strašně rychle vysychá. Takže tohle je Seductive Black. Když to necháte díl se tu tušku, tak potom se začne jakoby drolit a není už to ono, ale jinak byla jako, jinak je strašně fajn, ale musí se hrozně rychle vypotřebovat. No a potom tady mám L'Oreal Super Liner Gelmatic, který mi taky úplně vyschnul, ale když byl novej, tak byl taky skvělej. Ale fakt mi připadá, že od L'Oreal ty tušky hrozně rychle vysychají. No a úplně poslední věc, tady mám vzoreček Havlíková apotéka a tohle byl nějaký ten Havlíkův zázrak, mám takovej dojem, přesně tak, Havlíkův přírodní zázrak. A to jsem dostala od kamarádky a bylo to skvělý, bylo to právě takový hodně masný, na tu suchou mojí pleť, na prostě oční okolí a tak, to bylo opravdu docela fajn. Tak, i máme vyprázdněno, úplně prázdná taška, bylo toho hafo, doufám, že se vám to líbilo, že jste našli nějakou recenzi, kterou se třeba potřebovali. Já vám přeju krásný den a těším se na vás u dalšího videa. Ahoj!